Diplomatický úspěch nebo protiprávní postup vlády v rozpodu s národními zájmy? Jak hodnotit uzavřenou smlouvu o dole turův mezi českou a polskou vládou? Opravdu jsme nemohli vyjednat víc. Hostem 20 minut, které vysílá Radiožurnál a Český rozhlas Plus, je dnes poslanec Evropského parlamentu za občanskou demokratickou stranu Jan Zahradil. Dobrý den. Dobrý den. Premiři Česká a Polska, jak víme, podepsali mezistátní dohodu o řešení vleklého sporu kvůli vlivu těžební činnosti v polském hnědouhelném dole Turův u našich hranic. Česko dostalo náhrady za škody způsobené těžbou 45 milionů eur a obě strany se dohodly na pětiletém dohledu Soudního dvora Evropské unie. Česko stáhlo žalobu na Polsko, už tedy u toho zmíněného Evropského soudního dvora. Je to tedy uspokojivý kompromis, nemohli jsme vymoci přece jenom víc? Já jsem přesvědčen, a už jsem o tom několikrát mluvil minulý týden, že je to úspěšné ukončení tohoto poněkud vleklého sporu, že jsme skutečně z toho dostali maximum možného, protože čím víc se ten čas protahoval, tak tím menší vůle na polské straně byla dohodnout se. Oni prostě dali jasně najevo, že někdy třeba v březnu nebo v dubnu už to pro ně zajímavé vůbec nebude. A já myslím, že důležité, důležitých je tam několik aspektů. Ten jeden, který já vždycky zdůraznuju, je to, že Česká republika dostala kompenzace, finanční kompenzace tak říkajíc na dřevo, což v případě Řešení Evropským soudním dvorem by nenastalo, protože Polsku by se ty, ty částky, ty pokuty by se již škrtly z evropských fondů, ale rozhodně by nepřistály v České státní pokladně nebo, nebo v regionu. Čili tohle je jeden, jeden důvod, který si myslím, že hraje silně pro tu dohodu. No a podařilo se nám, a to na to Poláci nechtěli kývnout ze začátku, že i ten dohled během těch pěti let má Evropský soudní dvůr. Oni na to původně nechtěli jít. Takže i tady vidím, že se podařil průlom. Já se k tomu rád vrátím, jenom mě zavolala ta poznámka. Proč myslíte, že by třeba, nebo proč si Poláci mysleli, že v březnu už by to pro ně nebylo zajímavé snažit se dohodnout? Nám to vysvětloval premiér Moravěcky, se kterým jsme se sešli jako europoslanci ODS hned po volbách, po našich volbách v Evropském parlamentu. Protože, jak známo, my jsme členy stejné frakce jako Polská vládní strana PIS. A povídali jsme se o tom celkem obšírně a skutečně nám vlastně nastínil, že v určité chvíli, v určitém momentě to pro Polsko přestane být zajímavé, protože vlastně se vyrovná jakoby to, co by museli zaplatit České republice, s tím, o co by přišli z těch evropských fondů. Česko původně požadovalo desetiletý soudní dohled, vzhledem k tomu, že Poláci chtějí těžit ještě 22 let. Není to málo těch pět? Co, co bude potom? Já myslím, že je to maximum možného. A znovu říkám, s ubíhajícím časem se ta vůle k dohodě nebo podmínky, za kterých Poláci byli ochotni se dohodnout, tak se prostě měnily. To, co platilo loni v září nebo loni v říjnu nebo ještě loni v listopadu, už neplatilo letos v lednu nebo v únoru. Já bych řekl, že vzhledem k tomu časovému posunu, k tomu, že jsme skutečně byli pod tlakem, tak se podařilo dohodnout ty nejlepší. A Vlastně jediné možné podmínky. ex životního prostředí Richard Brabec ze Ano, ten ústupek české vlády označil za chybu. Znovu se ptám, co bude po těch pěti letech? E, tak samozřejmě, kdyby se ukázalo, že ta, ta, řešení nedostačují, že to prostě má dále vliv na životní prostředí, na prašnost, na podzemní vody, tak bychom to museli řešit nějakým jiným způsobem. Nevím, zda nějakou novou žalobou k Evropskému soudnímu dvoru. Já bych se k tomu nepřipravil klánil, Myslím, že to ani není předpokládáno v té dohodě. Ale myslím, že se počítá s tím, že ty peníze, které my dostaneme a většinu z nich dostane Liberecký kraj, takže použije k sanačním pracem, k pracem na ochranu životního prostředí, k technickým řešením. Takže bych se neobával, že něco podobného nastane, nebo že ta dohoda zkrachuje, nebo že ta technická řešení budou nedostatečná. A k panu Brabcovi, já bych se vrátil k tomu, co už jsem, co už jsem říkal. Panu Brabcovi se to možná lehce se říká, protože opravdu v září nebo v říjnu, když ta dohoda byla skoro už na uzavření, tak ty podmínky byly opravdu jiné než teď v lednu a v únoru. Takže pan Brabec teď možná může trochu se dívat do zrcadla, proč to tedy neuzavřel tenkrát on. V tuto chvíli i díky penále, které den co den obíhalo, byl přece čas na naší straně. Varšava vlastně spěchala s uzavřením dohody. Neměli jsme výhodu i v tom, já teď obracím to, co říkáte, že generální advokát Soudního dvora Evropské unie potvrdil opozici Česka ve sporu. A znovu, nemohli jsme vyjednat lepší podmínky, třeba trvat na kompenzaci 50 milionů R, er, nespokojit se s tou částkou 5 milionů nižší. Ale kdybychom se drželi toho řešení Evropského soudního dvora nebo toho prokurátora, o kterém jste teď mluvil, tak bychom nedostali vůbec nic, protože Polsko, to se ukázalo mnohokrát, nebylo ochotno za žádných podmínek ten důl uzavřít. Pro ně to byla jednak otázka národní prestiže, jednak otázka zaměstnanosti v regionu, jednak otázka energetické bezpečnosti v regionu. Takže to nepřicházelo v úvahu. A kdybychom tedy nechali běžet ten spor u Evropského soudu, tak by samozřejmě Poláci platili pokuty. Znovu říkám, že premiér Moravěcký nám sdělil, že by se to v určitém momentě vyrovnalo, takže by vlastně ta dohoda pro ně přestala být vůbec lukrativní a hlavně Česká republika a Liberecký kraj by z toho neviděli ani korunu, ani euro. Ještě k té poznámce o libereckém kraji. Teď to se s vámi nechci přijít, ale mám pocit, že těch 45 miliard, milionů je rozděleno 30 stát a zbytek tedy. Myslím, že je to více, že kraj, je to víc ale... pro liberecký kraj a méně pro stát, a, alespoň tak, jak, tak, jak tak... jsem to já studoval. Já jsem to musel tak, že podívat. 90% z toho dostane liberecký region. Není jednoznačně řečeno, že Poláci nemohou ten důl zavřít nebo omezit, protože na transformaci má Polsko k dispozici milion z fondů Evropské unie, ale pokud by trval na pokračování těžby v Turově až do roku 44, jak to zatím vypadá, tak nedostane vlastně do toho regionu vůbec nic. Vidíte v Polsku snahu nějak řešit situaci s ohledem i na životní prostředí? To myslím, že v tuhle chvíli už není naše věc. Mám dojem, že... Oni se budou muset vyrovnat nebo budou si muset uvědomit, a stejně tak ale i my, Česká republika, jiné středo evropské země, že pokud tedy Evropská unie myslí vážně to utlumování uhelné energetiky, takže stejně dříve nebo později budeme muset ty doly odstavit. Pro Polsko to ale znovu říkám, byla je otázka národní prestiže. Oni se na radě podvolují rozsudkům Evropského soudního dvora. Tahle politická garnitura má s Evropským soudním dvorem velmi špatnou zkušenost. Oni to berou jako vměšování do vnitřních záležitostí, takže tam prostě nebyla absolutně žádná šance, že by Polsko naslouchalo rozsudkům Evropského soudního dvora. Já tomu rozumím, na druhou stranu možná teď jsem mluvil o něčem jiném, protože existuje i jiná cesta, kterou si Poláci mohou vybrat. Mohou jít tou, dejme tomu, ekologičtější a využít prostředku z Evropské unie pro transformaci té oblasti. No tak to už záleží na polské vládě, jakou zvolí taktiku, jakou Já vím, jste řekl, že nás už to nemusí zajímat, ale musí, protože se to týká A nás, lidí nás musí, pohrančí. zajímat, nás musí zajímat to, že oni několikrát vyhlásili veřejně, že ten důl bude fungovat dál, že bude fungovat do nějakého data. Jestli budou ochotně nebo schopni to datum uzavření zkrátit, to se teprve uvidí. Možná, že ano, možná, že ne, uvidíme. Ale to teď není aktuální otázka. To je prostě záležitost mm. nějaké polské vnitřní strategie. Stavování uhelné energetiky, stejně jako my máme svoji, tak oni mají také svoji. Michal Starec ze sousedského spolku Uhelná si v tomto pořadu kladl otázku, proč ministrině životního prostředí Anna Hubáčková z KDU sama sobě ukládá tak šibenční termín, protože ta dohoda byla vlastně uzavřena velmi rychle. Opravdu věříte, že nešlo smlouvu lépe vyprecizovat? Ne, myslím, že ne a myslím, a už jsem to tady řekl na začátku, pak jsem to ještě jednou opakoval, myslím, že není tak úplně pravdivá ta teze, že Polsko bylo pod časovým tlakem, my jsme byli také pod časovým tlakem a šlo nám o to, abychom tu smlouvu uzavřeli rychle. To znamená, aby ty finanční kompenzace mohly být maximální vzhledem k timingu uzavírání té smlouvy. Ostatní 20 minut je dnes europoslanec Jan Zahradil z ODS. Klíčová je pro asi 30 000 obyvatel na české straně otázka zajištění pitné vody. Polsko se zavázalo k tomu, že postaví podzemní stěnu k zabránění odtoku podzemních vod z České republiky. Mnozí zainteresovaní ale mají vážné pochybnosti o její funkčnosti. Co by se stalo, pokud se ukáže, že měli pravdu? Tak ukázalo by se, že česká strana asi neměla ty parametry dobře spočítány, ale já absolutně nemám žádný důvod si myslet, že odborníci z Ministerstva životního prostředí, odborníci z kraje, tedy z libereckého kraje, kterých se to přímo týká, by si nedokázali ta technická řešení nějak namodelovat, že by neměli k dispozici poslední technická data. Zachytil jsem samozřejmě výroky různých aktivistů nebo některých environmentálních organizací. To tak prostě je. My jsme si už zvykli podle mě za ty dva roky, co žijeme s covidem, tak jsme si zvykli na to, že dva odborníci rovná se tři názory. Když se se to říkalo o právnících, teď se to může říkat o vakcinolozích a možná se to může říkat i o hydrolozích. Takže já tvrdím, že prostě liberecký kraj má tu zodpovědnost, česká vláda má tu zodpovědnost, věřím, nemám absolutně důvod se domnívat, že nepostupovali odpovědně, že nevycházeli z vědeckých poznatků, z aktuálních dat a prostě jsem přesvědčen, že to spočítali a připravili dobře. Pravnická organizace Frank Bolt ještě před podpisem smlouvy zveřejnila informaci, že polská strana už loni uznala, že voda otejká z dolu jinudy. Organizace tvrdí, že podpis dohody z české strany je protiprávní a v rozporu s národními zájmy. Co vy na to? nic. Je to názor jedné nevládní organizace. Musím se přiznat, že vlastně ani její jméno mi nic neříká, na rozdíl třeba od Greenpeace, kteří jsou určitě obecně známí, tak tohle je pro mě úplně neznámé jméno. Takže zbývá mi jedině to vzít na vědomí jako jeden z palety názorů, který se stal nepochybně liší od názoru české vlády a libereckého kraje. To rozhodně. Ředitel České geologické služby Zdeněk Venera potvrzuje, že zatím nikdo neví, jestli bude stěna fungovat. Pokud ne, podle premiéra Petra Fialy by těžba musela být zastavena. Jenomže podle ministerstva životního prostředí ujednání zní, teď se omlouvám, budu citovat doslova, v případě, že po dokončení stavby podzemní bariéry nezačne ve stanoveném termínu stoupat, či alespoň nepřestane klesat hladina podzemních vod ve vybraných vrtech, nebude možné, aby těžba postoupila za hranici plánovanou Polskem pro rok 2023. Tak to je ale rozdíl, ne? Já tedy eh, s chorou okolností mám vysokoškolskou zkoušku z hydrologie, i když už je to 30 let, ale nezabýval jsem se tím posledních 30 let, ale i s touto zkouškou musím říct, že jsem ne zcela porozuměl tomu, co jste právě řekl. Jo. Řekl bych, že to bylo velmi odborné tvrzení a já myslím, že Český rozhlas tady může udělat potom nějakou odbornou diskuzi mezi odpůrci a příznivci technických řešení a mohou se bavit o jednotlivých technických ne, ne, ne. parametrech. Nezlatý se, pane poslanče, ono je to tak, že se snažíme pochopit, co se bude dít ve chvíli, kdy ta voda bude, to zkusím říct jednoduše, kdy stále bude klesat. Podle premiéra Fialy by se zastavila těžba. Podle té smlouvy to znamená, že by se zastavila na té úrovni roku 2023. No, já na to mohu pouze říci, že věřím, že odborníci, týmy z Ministerstva životního prostředí, z Libereckého kraje, prostě spočítali reálnost těch řešení, spočítali i rizikovost těch jednotlivých řešení, zvolili to, které bylo nejreálnější a nejméně rizikové a budou podle něj postupovat. Jinak jako nemám, co bych k tomu dalšího dodal, protože v momentě, kdy začneme prostě spekulovat podmiňovacími způsoby, kdyby se stalo a tak dále, tak se dostáváme na velmi nejistou půdu a já bych nerad teď tady se podobný spekulací dopouštěl. Ono je to tak, že pro ty lidi, kteří tam žijí, třeba v té uhelné, tak je to úplně zásadní otázka, protože už někteří, jak jsem se dozvěděl, tak jsou teď na suchu a pokud ta voda bude dál klesat, tak v dohledné době 3 až 5 let prostě tam vodu mít nebudu. Já tomu rozumím. Znovu říkám, eh, odpovědnost je v tomto případě zcela nepochybně na libereckém kraji. Oni tam mají své zastupitele, eh, mohou se na ně obrátit, mohou to s nimi řešit a já jsem naprosto přesvědčen dokonce to vím, protože já jsem to eh, s některými krajskými politiky přímo projednával loně na podzim, abych byl trochu v obraze, že oni byli součástí těch vyjednávacích týmů. Takže eh, představa, že jako ministerstvo životního prostředí eh, to udělá špatně, odborníci Libereckého kraje to také udělali špatně a jenom nevládní organizace vlastně vědí, jak je to dobře, to je pro mě představa dosti nepřijatelná. Mluvíme s poslancem Evropského parlamentu za ODS Janem Zahradilem náměstek polského ministra zahraničí Pavel Jabloňský hned po říjnových parlamentních volbách, u nás tedy myslím, já se, že vkládá do nové vlády velké naděje a že spolupráce s ní bude ještě intenzivnější než dosud. Vy už jste připomenul, že jste si blízcí ODS a PIS. Jakou roli to v, té, v, tom, řekněme, urychleném uzavření dohody mohlo se hrát? Nemyslím si, že fakt, že jsme součástí jedné politické rodiny, by vedl K niejakim... výrazným ústupkům z české strany. To, co ale určitě mohlo sehrát svoji roli, je to, že ODS, speciálně ODS, nikdy nebyla nějakým hlasitým kritikem současné polské vlády, na rozdíl od některých elementů té vlády minulé, a že tedy jsme jaksi neskalili tu jednací atmosféru hned na začátku nějakou kontroverzí, která by se třeba týkala úplně jiného tématu, ale ovlivnila aby nastavila by prostě ty vztahy nějakým neúplně dobrým způsobem. Vy jste ostatně na Twitteru prorokoval ještě před volbami, že pokud to dopadne tak, jak to dopadlo, takže si asi vej, vejdete vstříc. Takže opravdu to nemůže být tak, že nebýt to sesterská strana, tak třeba by vláda vyjednávala tvrději, razantněji. No to určitě ne. A já jsem rád, že jsem se trefil v tom svém tweetu, takže to možná svědčí o, nevím, nějaké politické předvídavosti nebo něčem podobném, ale já myslím, že česká vláda musí hájit české zájmy bez ohledu na to, s kým zrovna vyjednává v tom nebo onom státě. Říkal jste, že Frank Bolt vám nic neříká jako název organizace. Ekologická organizace Greenpeace označila postup české vlády za skandální, připomněla, že smlouva nemá zajistit jen finanční kompenzace, ale také reálnou ochranu českého životního prostředí a místních obyvatel. Podle nich neobsahuje žádné omezení těžbě plán na její brzké ukončení.

Zase mohu zopakovat jenom to, co jsem řekl v tom předchozím případě. Je to jeden názor, jedné, byť tedy známé, na vlivné nevládní organizace. Zodpovědnost má vláda, zodpovědnost má liberecký kraj. Tu zodpovědnost na sebe vzali a já jsem přesvědčen, že ji vzali s plným vědomím toho, že je prostě zapotřebí připravit technická řešení, která budou reálná a která v čase, v nějakém čase prostě neselžou. A vám nechybí ten Vhled do budoucna, uvažování o tom, co bude dál. A skutečně asi není jiná cesta, než postupně omezovat tu těžbu, nebo si to nemyslíte? Ale tak to se stane zřejmě v rámci celé Evropy, nejenom pokud jde o Polsko nebo Českou republiku, pokud tedy bude realizován ten plán, ten takzvaný Green Deal. Timing, jakým způsobem, v jakém horizontu to bude uděláno, to je prostě druhá věc a musí to být uděláno tak, abychom neohrozili vlastní energetickou bezpečnost a Poláci k tomu asi budou přistupovat stejně. Lidé v těch postižených obcích se obávají, že rozšiřováním dolů stoupne prašnost, hluk, celkově se zhorší koncentrace toxických látek v ovzduší. Jaký záruk ochrany životního prostředí podle vás dosáhla Česká strana v tomto ohledu? Tak musím přiznat, že jsem tu smlouvu prostě nečetl podrobně. Četl jsem to, co bylo publikováno v médiích a zase se vracím k tomu, co už jsem tady řekl. Prostě nemám důvod si myslet, že ministerstvo životního prostředí nebo Lidovětský kraj se prostě vykašlali na ochranu ovzduší proti prašnosti, proti toxickým látkám. Jsem přesvědčen, že to tam je řešeno maximálně možným a uspokojivým způsobem. No, nebyla chyba vlastně už to, že bez ohledu na námitky České strany Polsko předloni zkrátka povolilo rozšíření těžby v Turovi, že s námi měli o tom předtím jedno. To se stalo, těžko se s tím dá v tuhle chvíli něco dělat, a my jsme z té situace museli lidově řečeno v uvozovkách vyrazit maximum možného. To se podle mě také stalo. Mm -hmm. No a Jenom teď se zeptám, když těsně u hranic provozu uhelný důl, neměl bych jak jaksi automaticky brát ohledy na sousedy, kteří jsou třeba v tom ekologickém uvědomění dál? Nepochybně ano. Na druhou stranu je to pořád suverénní území Polska. Myslím, že i různá jednání tam probíhala poměrně dost dlouho. Na začátku to bylo asi vyhrocenější, teď přece jenom už konsenzuálnější. Dopracovali jsme se k nějakému řešení. Já myslím, že to je dobré znamení. Dobré znamení pro co? no dobré znamení pro především vzájemné vztahy v rámci nějaké středoevropské spolupráce a dobré znamení také pro Českou republiku a pro liberecký kraj v tom smyslu že dostane kompenzace reálné peníze za které bude moci některá ta environmentální ochrana a opatření realizovat vy už jste sám řekl, že ten Evropský soudní dvůr má v očích Poláků takové zvláštní postavení, že se na ní dívají skrz prsty, když to řeknu lidově. Co se stane ve chvíli, kdy bude problém, kdy se ukáže, že třeba v rámci toho soudního dohledu skutečně je nějaký problém, soud zaujme nějaké stanovisko, Poláci ho znovu nebudou chtít respektovat? No tak v této smlouvě je ten soudní dohled pětiletý smluvně zakotven, takže pokud by k tomu došlo a Polsko neuznalo tu interferenci Evropského soudního dvora, tak by to bylo porušení smlouvy. To znamená, že by následovala zřejmě nějaká mezinárodní arbitráž nebo něco podobného. Já zase nemám důvod myslet si, že k tomu dojde. E, opravdu vím bezpečně. Tady skutečně konstatuje jako fakt, že Polsko před Vánoci, když ještě byla v moci vláda Andreje Babiše, byť tedy v demisi, tak považovalo tu možnost dohledu Evropského soudního dvora za těžko přijatelnou. To, že se to tam nakonec objevilo, považuji za vyjednávací vítězství české strany. Hmm. Jakou roli vlastně v tom sporu už urovnaném podle vás sehrály Evropské instituce, respektive to, že jsme měli za zády Evropskou unii? Nejsem si jist, jestli Jestli nějakou. Samozřejmě někteří kolegové tvrdí, že ten tlak evropských institucí donutil Polsko sednout si k jednacímu stolu. Já si to tak úplně nemyslím. Myslím, že napětí, které panuje mezi Polskem a některými evropskými institucemi, Evropským soudním dvorem, Evropským parlamentem, že dokonce možná bylo z to, to atmosféru spíš zhoršit. Neukazuje se, že vlastně Green Deal je dobrý koncept, mimo jiné už kvůli tomu, že bychom se hledáním čistších zdrojů vyhnuli na příště podobným sporům. Já myslím, že Green Deal je hodně komplexní záležitost. A já osobně, a teď jako skutečně to berte jako můj osobní názor, já si myslím, že je v něm skryta celá řada rizik, o kterých neúplně otevřeně mluvíme, a ne úplně otevřeně je analyzujeme. To znamená, především celkové náklady na dekarbonizaci těch národních ekonomik, které vlastně nikdy nebyly vyčísleny, nikdy nebyly spočítány. Čili já bych byl opravdu opatrný, každá země si musí nastavit svůj vlastní plán, tak aby najednou se neocitla bez energie a najednou se neocitla v nějaké složité situaci. To byl ve 20 minutách Radio žurnálu a Českého rozhlasu Plus poslanec Evropského parlamentu za ODS Jan Zahradil. Děkuji, nashledanou. Děkuji za pozvání, nashledanou.